Julius Košnář O divotvorném rabínovi Jehudovi Lévovi Ben Becalel Protože byl rabí Lév mistrem v mechanice, vytvořil kdysi z hlíny podobu člověka. Vložil do této sochy zvláštní stroj, takže socha se pohybovala a vykonávala různé práce jako živý sluha. Stačilo, když této sošce dal do úst lístek s nápisem Golem který musel být vždy po večerních modlitbách, které se rabi modlíval s věřícími v synagóze, vyměněn. Avšak po pátečních večerních modlitbách nesměl se nikdy lístek klást do úst této podivné sochy. Začínal židovský sváteční klid sobotní a proto také golem musil odpočívat od práce, aby se nerozlítil, že ho bylo použito k přestoupení nejposvátnějšího přikázání. Jednoho dne však se moudrému rabínovi rozstonala jediná dcera, kterou velice miloval. I ošetřoval jí dnem i nocí, ale že nemoc dceřina se stále horšila, byl starostmi a zármutkem tak sklíčen, že zapomněl, že už nadešel předvečer sabatu. Teprve sluha, který byl k němu poslán představenými synagogy, ho upozornil, že už je čas, aby se shromážděným lidem vykonal večerní předsváteční modlitby. Lév Ben Becalel zapomněl na to nejdůležitější. Výmout lístek z úst golemových. Sotva odspíval první žálm. Golem se rozzuřil a začal v lévově bytě rozbíjet všechno, co mu přišlo pod ruku. Rabi zanechav modliteb, přiběhl a když viděl tu spoušť, tu si teprve vzpomněl, co opomenul učinit. Iskočil a vyněl lístek z úst golemových, který sice zanechal svého běsnění, ale za to rozpadl se v hromádku hlíny. Vida, že nebezpečí pominulo, vrátil se rabi do synagogy a protože přerušil modlitby před jejich samým koncem, začal se s lidem modlit znova po jejich ukončení se vracel s nedočkavostí domů, ale jeho zármutek se proměnil v radost. Dcera, která před chvílí skoro již umírala, vyšla mu vstříc uzdravena a oblečena ve svůj nejskvostnější šat jako nevěsta. Na památku toho modlili se potom židé ve staronové synagoze večer každého pátku sabatní modlitby dvakrát. Jen nového golema Nepodařilo se rabi mu více udělat. Na velikého rabiho becalela léva, však časem dolehly jiné starosti, spojené s hlubokým zármutkem. V židovském městě totiž nastal mor, který skoro výhradně si vybíral za svou oběť židovské dítky. Rodiče s pláčem je pochovávali na starém židovském hřbitově. V synagoze neustávali modlitby za odvrácení tohoto božího dopuštění. Mor sice ustal, ale brzy se začala mezi Židy šířit pověst, že morem zemřelé dítky v noci vstávají ze svých hrobů a že tancují na hřbitově. Jedni vysvětlovali, že asi proto nemají v hrobě pokoje, že umřeli z trestu božího. Druzí připisovali to působení zlému duchu. Pouze rabi lév mlčel. Toliko, co si hledal v nějaké prastaré knize se zlatými sponami. Konečně nařídil jednomu ze svých nejodvážnějších žáků, aby o půlnoci šel na hřbitov a až mrtvé dítky opět začnou křepčit, aby tomu nejbližšímu strhl z těla košilku a i hned mu ji přinesl. Poslušný žák skutečně tak učinil. Rabi čekal, až pomine hodina z půlnoci a opravdu. sotvaže hodiny na orloji odtloukly půlnoc, otevřeli se dveře a ono pacholátko, jež přišlo o svou košilku, vběhlo do komnaty lévovi a s pláčem se doprošovalo jejího vrácení. Ale rabi neučinil tak hned, nýbrž žádal na dítěti, aby povědělo, proč nemá v hrobě pokoje. A tu slyšel divnou odpověď. jaká Jakási krkavčí matka zavraždila své dítě. A proto Jehova poslal na židovské dítky mor. Také my, co jsme již umřeli, dříve nenalezneme v hrobě odpočinutí, pokud tato vražetnice nebude potrestána za svůj zločin. Tak mluvilo dítě. A že vyzradilo i jméno oné kruté ženy, rabi věděl i hned, koho má strestat. Vrátil dítěti košilku a druhého dne oznámil starším židovského města, čeho se dopátral. Ti za vše krkavčí matku zaživají zahrabali do hrobu a potom teprve její srdce prokláli kůlem, zaraženým hluboko do země. Od té doby židovské dítky měly pokoj v hrobě a také dětský mor se už vícekrát nevrátil.